Magic Box uvádí Americký zločin. Tento film byl natočen podle skutečných událostí kolem případu Banišovská versus stát Indiana z roku 1966. Svědecké výpovědi jsou skutečné. Milovala jsem poutě. Táta prodával na poutích preclíky a všelijaké sladkosti. Pořád hledal tu nejlepší. Máma jezdila s ním. Někdy bral i nás. Vždy to bylo nové dobrodružství, nová rodina a tak. Myslela jsem, že Jenny a já jsme ty nejšťastnější holky na světě. Nejradši jsem měla kolotoč. Jezdila jsem na něm ráda. Ale z ostatních atrakcí jsem měla strach. Kolotoč se jen točí dokola a houpe se. Nikam tě neodveze, ale cítíš se bezpečně. To jsem já. Ta nalevo. Jmenuji se Sylvie. Toto je můj příběh. Jsem prostitutka a jsem na to hrdá. Řekněte prosím svoje jméno. Lester Likins. Jste manžel Betty Likinsové? Ano. Žili jste někdy odděleně? Ano. V jaké době se to stalo? Koncem června roku 1965. Ona byla doma a já byl v Lebanonu v Indiáně. Kde byly děti? Jenny Fay a Sylvie Marie byly s ní. Najdeme si tam kámoše? Jasně, že jo. Možná tam budou i nějaký pěkný kluci. No, třeba v kostele. Pojďte, holky. Nechceme zmeškat první mši. Ahoj. Tati. Ahoj, Jenny. Co tady děláš? Stýskala se mi. Betty, máš na mě chviličku? No. Mluvil jsem s Horstem. Říkal, že bychom letos mohli mít vlastní stánek na státní pouti a vydělat dost peněz na zájezd. Už jsem ti říkala, já už nemůžu. A navíc, co s holkama? Třeba by si je vzala máma. Nemůžu je tam zase odvést. Vždyť si tu ještě ani nenašli kamarády. Betty, možná bychom se bez dětí tolik nehádali. Mami! Jděte dovnitř sami a zpátky jeďte autobusem. Musím si promluvit s tátou. Hleďte, jakou lásku nám otec daroval. Byli jsme nazváni dětmi božími a jsme jimi. Ale jak přichází dítě k otci a jak otec k dítěti? Ježíš řekl, já jsem cesta, pravda i život. No tak. Nikdo nepřichází k otci jinak než skrze mne. Naše rodiny, otcové a matky. Jedině skrze Krista poznáme Otce a jedině skrze Krista poznáme sami sebe. To jsou nádherné šaty, Hope. Děkuji, Gertrudo. Už je mi mnohem lépe, co mám ty nové léky. Kdybyste znala někoho, kdo potřebuje vyžehlit, byla bych vám moc vděčná. Poptám se.
Děkuji. Co to máš s nohou? To je neslušné se ptát. V pohodě, ona je zvyklá. Co teda máš? Mám obrnu. Obrnu? Bolí to? Máma je taky nemocná. Jdeme, holky. Už musíme jít. Můžu jít s náma? Chcete? Přijdu k nám kamarádi a poznáte starší sestry. Tak jo. Dej, kdo musel zůstat v práci přes čas? Zaplatí to? Aspoň budeme mít na večeři. No, vem si malýho. Kde se tu vzali? Kdo to je? Pozvali jsme je k nám. Budeme potichu. Ale buďte vážně potichu. Ta písnička se mi líbí. Co dělá váš táta? Je policaj, jsou rozvedený. Stýská se vám? Ne, jenom po penězích. Paolo! Je to tak. Kdyby posílal alimenty včas, máma by nebyla nemocná a já nemusela do práce. Malej Kenny má jinýho tátu. Kdo je Kenny? Miminko, ale nemáme o tom mluvit. Au! A je to. Je. Tím by ses měla živit. Kdyby byla dost stará. Mám tě taky učesat? Ne, díky. Ona je tak krásná. Jo. Má krásný vlas. Taky jsem krásná. No, ty určitě. Shirley, půjč mi ten kartáč. Víš ty co? Půjdeme si dát kolu. Můj přítel pracuje v obchodě, možná nám jich pár dá. Tak jo. Buďte hodný, jdeme do obchodu. Řekni Andymu, že mi dluží na Kennyho a s tím troubou nestrácej čas. Není trouba, mami. Je to budiš k ničemu. Nemá ráda mýho přítel. Jo, to vidím. Ahoj, Johnny, nech toho. Promiňte, paní. Ahoj. Nebyla jsi v kostele? Jedeme tam s kojem teď. Jo, to byste měli. Vypadneme odsud. To je Stefan. Udělá doma dost práce, když se nefláká se svým klukem. Ach jo. Ahoj, Paolo. Máma chce vědět, kde máš prachy. To je mi jasný. Kdo to je? Sylvie. Ale s nulama se nebaví. Pardon. Ex-přítel mojí mámy. Je jenom o 6 let starší než já. Celá její máma. To je on. Můj Bradley. Je moc hezkej. Ale musíme být opatrní. Proč? Protože je ženatý. A opravdu, nekecám ti, ne. Paolo. Neříkej, že jsi nikdy neměla kluka. Ale jo, měla jsem kluka v Kalifornii, ale vlastně to nic nebylo. A došli jste dál než jenom k puse? No, nebo jsi ještě furt čistoučka? Nech toho. Pojď, jdeme. To je Playcool, 250 mil severní postajní. Letecká základná... Marie, pojď nakrmit Kennyho. Jestli to nevyžehlím do 4, nedostanu žádné spropitné, Tomáš. Nemáme mlíko. Jdi ho koupit. V obchodě už nám na dluh nedají. Dají, když půjdeš s malým. Dobrý. Promiňte, řekli mi, že tu jsou moje dcery. Nemáte tady v Indii rodinu? No, nikoho, s kým bych je mohl nechat. Kvůli vám nebo jim? No, asi tak. Dobrý den. Jsou holky doma? Nahoře. Zavři dveře. No, vypadá to, že tu máte celý den spoustu dětí. Proč nenecháte Sylvie a Jenny u mě?
Ne, to nemůžu udělat. Mám 6 dětí, 2 navíc nebude rozdíl. To je pravda. $20 tejdně. Nemusíte mít strach. Pomůžete tím i mně. Promluvím o tom se ženou. No, zvážíme to. Takže, vy jste nikdy předtím paní Baniševskou neviděl? Ne, pane. Ale rozhodl jste se nechat děti u neznámého člověka? No, jak už jsem řekl, mluvili jsme a ona se nabídla, že si děti vezme a že se o ně bude starat jako o vlastní. Dobrá, tady máte 20 a další pošlu šekem příští čtvrtek. Potřebuju peníze. Dostanete je. Johnny, odnes to nahoru. Děkuju ti, zlatíčko. Nenechávejte nás tady. Budeme jezdit po poutích asi do konce září. To je až za 2 měsíce. Potom si pro vás hned přijedu, slibuju. Tak, děti, ahoj, ženy. Broučku, buďte hodný. Tak jo. Dobrá. Naschle. Naschle. Ahoj, holky. Přesvědčte se, že tu máte všechno, prosím. Děkujeme. Tak pojďte, pomůžeme vám vybalit. Musíš se bát. Všichni jsou tady fajn, uvidíš. Tak co, Polo? Přišla jsi v létě o věneček, ha? Ty určitě ne tedy, s tím tvým ksichtem. No tak, jenom si děláme legraci. Tak si ji dělejte sami ze sebe. Ko je fajn, ale tady je pěkný gaun. Polo! Jo, kluci. Pořád si někoho dobíraj. Ona to přežije. Ty teď bydlíš u Poly? Jo, jenom dočasně. No, tuhle jsem tě viděl. Bydlím za rohem, Ricky Hobbs. Sylvie. Tenhle víkend se hraje fotbal, nechtěla by si přijít? Já moc fotbal nemusím. Aha. Sylvie, pojď. Ahoj. Já. Doufám, že neseš prachy. Dík za přivítání. Přišel jsem za klukem. Ahoj, jak je? Nech ho bejt. Dostal jsem povolávací rozkaz. Už brzo odjedu. Polož ho zpátky. Uklidňovala jsem ho celý den. Ne, před dítětem. Proč je mu to fuk? Mně ne. Poslouchej. Budu dostávat výplatu. Pravidelně ti budou chodit prachy. Kdo se o tebe postará? No, právě nemohl bych si půjčit pár dolarů. Chtěl bych jet za bráchou do Libanonu, než odjedu. Kdybych měla peníze, dám ti je. Viděl jsem tvý nový nájemnice, neříkej mi, že děláš charitu. Musela jsem je vzít sem kvůli tobě. Neplatím na děti jiných chlapů. Neplatíš ani na svo... Promiň. Gerty, promiň. Pojď. Jaký byl první den ve škole? Docela jsem se skamarádila. Vidíš, že nejsme špatný lidi tady na jihu. Můžeš vyzvednout děti a vzít je domů? Musím ještě něco udělat. Je všechno v pořádku? Řekni mámě, že jsem vzala extra šichtu v práci. Jasně. Víš, že Paula vypadá čím dál tím víc jako ty? Máš štěstí. Měla bys jí hlídat.
Zase se motá kolem Bradleyho. Nevím, co by se stalo. Jeho žena je dost ostrá. Půjčíš mi ty peníze? V horním šuplíku je dvacka. Kde bydlíte, paní Doylová? East New York, 3848. Z okna jídelny téměř dosáhnete do kuchyně Baniševských, že ano? Není to tak blízko. S tím, co jste o paní Baniševské věděla, měla jste o ní nějaké pochyby nebo předsudky? Ne, bylo mi jen líto. Byla to pracovitá žena se spoustou dětí. Chováte vůči ní zášť nebo nenávist? Ne, nemohu ji soudit. Cože jste říkala? Nemohu ji soudit. Chtěla bys říct modlitbu? Ano. Pane, požehnej nám toto jídlo a požehnej i nás. Amen. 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 Děkuji. Jděte někdo ven a nakrmte toho psa. Už jdu. Promiň, jdu později. Kde jsi byla? Vzala jsem službu za Ellen. Už jsem ti říkala, že nechci, aby se s ním dál stýkala. Nebyla. Ne, nelži mi, Paulo. Byl tu Andy, viď? A co ti nakecal? Do toho ti nic není. Vím, že nechceš, abych udělala stejnou chybu jako ty. Řekla jsem, nakrmte toho psa! Johnny, tak už mu to dej! Co se stalo? Mám problém, Sylvie. Velký problém. S Bradleym. Byla jsem u doktora. Jsem těhotná. Ach, Paulo. Víš, že už je ženatej. Nebude chtít dítě. Já nevím, co budu dělat. Musíš mu to prostě říct. Nemůžu. Ale ano, měla bys. Musíš mi slíbit, že nikomu neřekneš ani slovo. Ani slovo, dokud se nerozhodnu, co udělám, jo? Ano, slibuju. To zas bude dobrý, neboj. Dobrý. Mami? Mami?
Jděte všichni nahoru. Jdeme. Vy dvě ne. Chci, abyste šli dolů do sklepa. Ještě nepřišel šek od vašeho táty. Asi se jenom zpozdil. Máma by nedovolila, aby na něj zapomněl. Víš, co si myslím? Celý dva týdny jsem se tady o vás dvě starala zadarmo. Myslím, že vás tu táta s mámou nechali na furt. To by neudělali. Zavři hubu. Ohněte se. No tak, ohněte. Honem, honem. Slávej. Gerty! Nejte mě Děle. Pít. Děle, potrestejte mě. Dobře, tak jo. Chápej. Potřebuju ty peníze. No tak, Jenny. Jako kdybychom nikdy nedostali výprask. Ten šek zítra přijde, přísahám. Postarat o ty mladší. No jestli tak. Pak taky bude Bradley. Nech toho. Přestaň. Svoboda byla ohrožena a adrese dostala téměř Chenlich na kolena, když byl William Westmoreland povolán do služby. Jeho mise musí zamezit násilí na dobytí zemí. Zavolejte nám, máma a táta. Nebyla to jen služba státu, ale aby svoji misi splnil, musel vést nejsložitější války americké historii. Na co se jdete dnes večer podívat? Dneska ale nejdeme do kina. Jediné, co uvidí, budou kojovy ruce, jak ho bude odstrkovat. Možná ho nebudu odstrkovat. Naše princeznička. Křičela bys, kdyby ti dejchnul na blůzu. To není pravda a ty to víš. Nenamlouvej Sylvie blbosti. Hele, vystřelil jsem mu oko. Proč jsi to udělal? Johnny, vypadni odsud. Jsi mrtvá. To jsou věci. No fakt. V téhle díře se nedá nic pořádného dělat. Stojí to za hovno. Není to tak špatný. Ale je. Ahoj. Teda, já nevím, jak vy. Ale já budu venku celou noc. Tvým rodičům se to nebude líbit. Těm je to jedno. Jste šlechtivá? Líbí se ti tady? Jo, je to tady hezký. Podívejme se.
Hned přijdu. Neměla bys. Ahoj. Ricky, neměl bys takhle lekat holky. Promiň. Hele, školka je za rohem. Vrať se dřív, než tě začnou hledat. Ha? Něco tu mám. Dej mi ochutnat. Ha? Oh. Co tady děláš? Přišla jsem za tebe. O tom už jsme mluvili. Hned budu zpátky. Dobrý, viď? Už jsem ti řekl, že se moje žena vrátila, tak už to pochop, jo? No tak buď hodná holka, jdi si hrát se svýma kámošema. Máma mi říká, že si ničema a začínám jí věřit. Mámu fakt poslouchej, tato ví nejlíp. Vím, že to tak nemyslíš, Lázo. Ne, nech mě bej, nech mě. Pohlib mě, ne. Tak tohle to chceš, jo? Ne. Něco takovýho? Nech jí bejt, dost. Hele, vypadni odsaď, tohle je soukromý rozhovor. Ne. Je těhotná. Nesnaž se to na mě hodit, vím, že to není moje. Nech mě bejt. Pěkná lež. Polo, je mi to moc líto, chtěla jsem... Za to mi zaplatíš. Ne, já, Polo, jen... Je všechno v pořádku. Přestaň za mnou dolejzat. Polo? Ty pláčeš? Mami. Co se stalo? Co je? Už s ním v životě nepromluvím. Ty moje malá hodná holčičko, jo. Neboj, najdeme ti hodnýho kluka, zlato. Ne jako je Andy nebo tvůj táta. Ale Sylvie řekla... Co? Roznáší o mě strašlivý lži, mami. A jaký lži? Každý mu říká, že jsem děvka. Všem o mě vykládá, že bych se vyspala s každým na potkání. To, že řekla? Neboj se, dítě. Neboj se. Slyšela jsi někdy Sylvii klít nebo mluvit vulgárně? Ne, pane. Víš, jak často chodila Sylvie do kostela a nedělní školy? Jenom když jsme šli my. Měla Sylvie Bibli? Ano. Oblekala se hezky a čistě? Ano, pane. Jak řekl svatý Matěj, vstup úzkou branou. Když je brána široká a cesta lehká, vede do záhuby. Vstupují skrz ní mnozí. Když je brána úzká, těžká cesta vede k životu a najdou jen někteří. Občas. Jenny, sedni si ke mně. Musíme se jít nahoru převlíct. Chci vás všechny tady dole. Rodinná porada. Bude to lekce pro všechny.
Musíš se omluvit Pole. Ale Gertie, já nic... Chci, aby ses jí omluvila. Co udělala, mami? Roznášela lži o tvé sestře. Promiň mi to. Paulo, můžeš jí to vrátit. Co chceš udělat? Chci, abys jí potrestala. Musíš se naučit vést vlastní bitvy. Johnny, podrž jí ruce! Řekla jsem promiň! Je mi jedno, co jsi řekla. Pochopte, ona si to zaslouží. Nech ji. Musí se ubránit sama. Ne, není. Sakra! To stačí. Stačí. Vstaň. Vstaň. Dostala za vyučenou. Takhle to dopadne, když se lže. Jděte. Jdi taky. Jsi vzhůru? Jak ti je? Už jsi se pomodlila? Máme nejoblíbenější žalm. Obrať ke mně svou tvář, smiluj se nade mnou. Jsem tak sám, tak ponížený. Mému srdci přibývá soužení. Vyveď mě z úzkosti. Pohleď, jak mnoho je mých nepřátel. Děkuji. Jak zavile mě nenávidí. Ochraňuj můj život, osvoboď mě. Ať nejsem zahanben. Vždyť se utíkám k tobě. Bezúhonost a přímost mě chrání. Svou naději skládám v tebe. Tvoje sestra je prý těhotná. S kým to má? Nech toho, to není sranda. Já to neřek. Hodně lidí o tom. Proč nejsi ve škole? Ahoj, jak se máš? Fajn. Ty jsi Sylvie, že jo? Ano. Erik. Viděla jsem tě v kostele. Jo, to jsem byl já. Půjdeš v sobotu na ten piknik? Doufám. Tak jo, možná se tam uvidíme.
musím jít. Tak jo. Co mámu tuhle tak rozčílilo? Že prý jsem roznášela, že je Paula děvka. To není pravda, viď? Povídají se o ní ještě horší drby. Myslíš, že je těhotná? Ale co si myslíš? Je to lehká holka. Díky. Jak je mámě? Jde to. Je pořád v nemocnici? Jo. Kdo se o tebe stará? Já sám. A ty nemáš přítelkyni? No, nevím. Ty nevíš? Ne, fakt nevím. A ona to ví? Chceš, Loka? Jsem na to mladej. Mladej jsi i na kouření, ale to ti nevadí, viď? Jenny? Měli bychom zavolat našim. A jak to máme udělat? Tohle jsem našla v koši. Tak a jak dlouho bude u vás Sylvie bydlet? Tobě se Sylvie líbí? Je moc hezká. Když jsem byla na škole, taky jsem se líbila kluku. Běhali za mnou. Nedivím se. Děkuji. Celý hicuješ. Cože jsi přišla tak brzo ze školy? Necítím se moc dobře. Paula? Měl bys jít. Tak ty první. Haló? Mami? Zlato. Bála jsem se, že jste nedostali dopis. Mami, tolik nám chybíte. No, vy nám taky, děti. Za 2 týdny si pro vás přijedu. No, a jak se vám tam líbí? Gertruda je strašně přísná. Dostali jsme se do maléru. Co tím myslíš? Potrestala vás? Cože? Zase se dostali do maléru? Dej mi je. Počkej. Naštvala se, že se spozdil šek. Náš šek se spozdil? Nespozdil se, Damien. Už musíme jít. Sylvie? Sylvie? Už jdou, mami. Volala jsi příteli Sylvie? Ne. Nikomu zvláštnímu. Našim rodičům. Díky, Jenny. Kde jste vzali peníze na meziměstský hovor? Šla jsem sbírat láhve do parku a vrátila je do obchodu. Přesně tak to bylo. Co jí bude dělat? To, co vždycky, když nás nachytá. Takže mi zase budeš lhát? Ne, Gertie. Tak ty bys chtěla krást i tady? Nic jsem neukradla. Tak ty budeš volat rodičům a stěžovat si, že se o vás nestarám? Ne, paní. Tak jo. Promiňte! To je dobré. Hodná holka, jsi hodná holka. Dej si na to trochu ledu. Hm.
Ty si, Marie, vypověděla, že tvoje sestra Paula přišla s tím, že ty si na Sylvii žárlila. Když se na ní podívala, měla oči plné zla. Víš, co znamená slovo žárlit? Zlobit se na někoho. A mohla bys nám říct, proč se na ní Paula stále tak zle a žárlivě dívala? Asi, protože si Sylvie připadala důležitější než Paula. Pamatuješ si ten den, kdy jste šli do kostela a potom si dali sendviče a něco k pití? Několik týdnů jsem tě neviděla. Promiňte, paní Orbachová, měla jsem moc práce. Co se ti stalo s rukou? Pohádali jsme se se Sylvií. Co tím myslíš? Co se stalo? Dělala fakt hrozný věci. Museli jsme na ní být přísní. Aha, to je dobrý, no tak. Neberte si tolik. Co tady děláš? Přišel jsem na jídlo. A hezký ženský. Doufám, že po mně nechceš žádný peníze. Dokud mi John nepošle Nechci tak... peníze. Poslal mě Bradley. Kvůli Paule. Už jsi pozdravil malýho? Dobrá. Podívej se, včera jsem... To je dobrý. Sylvie je mi to... Nevadí, máma si pro nás za pár dní přijede. Ahoj. Ahoj. Sedíme s kamarády tamhle, nechceš se přidat? Proč ne? Fajn. Sylvie! Počkej chvilku. Jo, jasně. Ricky, víš, co jsem nedávno řekla o Paule? Řekl jsi to někomu? Ne. Protože lidi vykládají, že za to všechno můžu já. Ne, já bych to nikomu neřekl. Musím jít. Říká se, že je těhotná? Určitě by jí zaplatil potrat, kdyby... Mlč, prosím tě, nemluv tak nahlas. Kdyby s tím Paula souhlasila, všechno se ututlo. Na. Na žádnej potrat nepůjde, ona není těhotná. Ani o tom nevěděl, myslím, že to řekla Sylvie. Ta holka dělá jenom problémy od chvíle, kdy k nám přišla. Jestli je někdo těhotný, tak je to ona. Už musím jít. Ahoj. Ahoj, Kenny. Ahoj. Vrátí se ti, neboj. Ahoj. Jdeš si sednout s dospělejma? Mám pro tebe takovou radu. Nestav se mezi Gertie a její děti. Nemá to ráda. Jasný? Jste v pohodě? Jo, jsem. Dobrý. Sylvie, jedeme na malou projížďku. Nechci se přidat. Měla bych se asi zeptat Gertie. Na proč? Pojď, vypadneme odsud. Vypadá to, že Sylvie jede s klukama. A co, překvapuje tě to? Nemělo by. Ještě jedno. Tak jo, jdi přeskákej ty. Určitě bys nemohla do kina. Ne. Už takhle jdu pozdě. Jdeme. Uvidíme se teda příští neděli. Zavři dveře. Sakra.
Myslela jsem, že jsi už dostala lekci. Nerozumím vám. Prej, že roznášíš další lži o mý dceři. Žádné lži neříkám. A flirtuješ s Andym? To ne. Viděla jsem tě. Je ti to fuk, když něco chceš, tak si to vezmeš. Ne, Gertie. Jen jsme si povídali. Nic víc. Kdo tady velí? Přece ty, mami. Přesně tak, děti. Paula mi řekla o klucích v Kalifornii. Ricky, řekla to Sylvie o těch klucích z Kalifornie? Ne. Když nebudeš poslouchat, může to mít vliv na tvoji sestru. Aby neopakovala tvoje chyby. Jenny, chceš být jako tvá sestra? Ne, paní. Jsi hodná holka. Co potom paní Baniševská udělala? Dala jí prázdnou láhev a řekla, ať si vyhrne sukni. A potom? Potom řekla, ať si ji tam strčí. Co říkala Sylvie, když dostala takový rozkaz? Řekla jenom... Já nemůžu. Co řekla paní Baniševská? Řekla... Dělej, myslím si, že můžeš. Co Sylvie udělala? To, co Gertie chtěla. Au! Au! Co se tu sakra děje? Ukliďte někdo ten bordel. Sylvie, jdi nahoru. Koji, odveď jí tam. Počkat. Nebude přece v pokoji s mýma dětma. Vezmi do sklepa. Promiňte, prosím, promiňte. Johnny, dveře! Jenny, pomoz mi! A tě odsud pryč! Prosím! Nebudeme se do toho plést. Neboj, Jenny. Mama ji jen učí. Nechce jít dolů. Ty prostě donuť. Ne, prosím. Sylvie. Sylvie.
Je mi to moc líto. Ale mám strach. Promluvím se s Gertie. Říkala, že můžeš mít svou Bibli. Jenny, máma ti chce nahoře. Rodinná porada. Udělám, co půjde. Řekla hned. Přestaň mě být. Tak mi to dej. Johnny, prosím tě, dones mi léky. Tady to není dobrý pro mý astma. Tak se přestěhujem. Kam se přestěhujem, Shirley? To nevím. Já nikam nechci. Dnes mi volali tvoji rodiče. Kdy pro nás přijedou? Pojedou s poutí ještě někam na Floridu, takže se sem nedostanou dřív než koncem listopadu. Peníze chodí včas, ale já nemám tolik žehlení, takže budeme muset stát jako rodina hezky při sobě. Já můžu jíst častěji u Koje, mami. To nám pomůže. Koji? Mámě to nevadí. Má Steffi moc ráda. Díky. Paulo. Ty si budeš muset brát víc práce. A na chvíli nechat školy. A co Stefany? Proč ona smí chodit do školy? Je chytřejší než ty. Já jsem chytřejší než ty. Já jsem chytřejší než vy oba. Přestaň. Ty přestaň. A tak dost. Mami. Nechte toho. Další věc, na který budeme pracovat, je, že musíme spolu líp vycházet. Paní? Jak dlouho bude Sylvie dole ve sklepě? Do té doby, než se poučí. Mami. Musí být přece potrestaná. Ano, mami. Kdyby se někdo ptal, tak musela Sylvie do polepšovny. Chápeš to, Jenny? Tak jo. To bychom měli. Spíš, slyšíš mě? Jsi v pořádku? Je to jenom na krátkou dobu. Slyšela jsi někdy Sylvie mluvit s někým o tom, co se jí u vás doma děje? Ne, nikdy. Když to začalo, říkala tenkrát něco? Ne, jenom opakovala promiň a tak, jako kdyby něco udělala, ale nic nikdy neudělala. Ty sama se snažila pro Sylvie někdy něco udělat? Jenom co mi přikázali. Viděla jsi vůbec během září někoho udělat něco pro Sylvii? Two minutes, you drop for one heart.
crying. Too many teardrops for one heart to carry on. You're way on top now since you left me. You're always laughing way down at me. But watch out now. Nekecal jsem vám. Kurva. Co udělala? Hrozně zlobila. Je špinavá. Máma to taky řekla. Johnny! Neboj se, je na to zvyklá. Koukejte. Dobrý, co? Takhle jí pálíte? Jo, taky můžeš, ale já nechci. Ty se bojíš, co? Klidně můžeš. Máma to dovolila. Viděla jsi, Sally, jak o Sylvii někdy pálí cigarety? Ano. Kolikrát? Pokaždé, když k nám přišla. Jak často k vám chodila? Každý den. Chodil jste do ulice East New York během měsíců září a října? Ano, pane. Skoro každý den po škole. Věděl jste, že Sylvia Lakincová je dole ve sklepě? Ano, pane. Udělal jste něco, abyste jí pomohla? Ne, pane. Co dělali ostatní děti, které byly v domě? Hráli si tam. Řekla si ostatním dětem, že by měli přijít do domu a pobavit se Sylvií? Myslela jsem, že ji trestáme. Kde stál Johnny, když Sylvii umýval? Přímo před ní. Na kterou část těla jí stříkla? Na celé tělo. A čí to byla hadice? Byla moje, pane. Sally, viděla si jiné děti ze sousedství, jak ubližují Sylvii? Ano, viděla. Řekla jsi někomu, co jsi tam viděla? Ani ne. Nikomu jsi neřekla, co se domě Baniševských děje? Řekla jsem tátovi, že Gertruda Sylvii spráskala. On jen řekl, ať nedělám to, co ona, jinak dopadnu stejně. Shirley, byla tvoje máma u toho, když ostatní dělali Sylvii ty hrozné věci? Ano, byla. Kolikrát? Byla u toho skoro pokaždé. A co dělala, když ostatní Sylvii ubližovali? Nic. Přikázal ti někdo Sylvii být? Ne, pane. Nebo ji svázat? Ne, pane. Stříkat na ní? Ne, pane. Tak proč si to teda dělal? Nevím, pane. Já nevím, pane. Nevím to, pane. No tak nech toho! Jděte nahoru. Ano, mami. Těhotenský test. Kdo je to? Nedáte mi cigaretu? Máte zprávy od Sylvie? Máš ji hodně rád, že jo? Není to děvče pro tebe. Víte, kdy se vrátí zpátky? Ricky, řekla jsem ti,
že s tebou nechce mít nic společného. Chodí s jinýma klukama. Proto šla do polepšovny. Tady máš. Adi už. Tady jsou peníze. Děkuji ti, Paolo. Paolo? Zlato, jsi dobrá dcera. Jsem na tebe pyšná. Nevadí, co lidi říkají. Ty jsi hlavu nesklonila. Všechno se vyřeší. Co bude se Sylvií? Mami? Modlila jsem se. A už je čas jí odpustit. Myslím, že se poučila. V životě jsou věci, které musíme udělat, i když nechceme. Já už to ale dělat nechci. Paolo. Paolo. Pojď sem, musíme si promluvit. Já ti neublížím. Neublížím ti. Prosím. Vím, jaký to je být nemocná. Jsem už dlouho nemocná. Nemůžu vychovávat děti, jak bych chtěla. Trestám je, ale po těch lécích, co beru, někdy vůbec nevím, co dělám. Moc mi na nich záleží. A věci se mají tak, že Paula je celá po mně. Narodila se, když mi bylo jako tobě. A potom přišla Stefany. Potom ostatní. Pak John odešel. Zůstala jsem tu sama. Dělám všechno, aby rodina byla pohromadě. Chci pro Paulu lepší život. Musí být něco lepšího. Musím dokázat ochránit své děti. Rozumíš tomu? Děti jsou všechno, co mám. Děkuji za porozumění. Děkuji.
Vítám vás. Chtěl jsem se zastavit už dříve, ale když přišla Paula do kostela, hned jsem se sem vydal. S čím vás ta holka zase otravovala? Samozřejmě má strach o vás. A taky o celou rodinu. A pak je tu ještě něco. Myslím, že Paula je těhotná. Já nabízím veškerou pomoc, ale nemohu mluvit za celou kongregaci. Reverende, děkuji vám, ale jsou to jen samý lži. A pomluvy, co roznáší ta Likensovic holka. Gertie, řekla mi to sama Paula. Reverende, tomu nerozumím a sama o tom s ní promluvím. Ale ta Sylvie na ní má špatný vliv. Od té doby, co je u nás v domě, nemůžu svý holce. Nemůžu Paule pořádně domluvit. Ano, zmínila se jí o Sylvii, ale říkala, že jsou s ní nějaké problémy. Už několik týdnů jsem neviděl Sylvii v kostele, tak jsem si myslel, že s ní promluvím. Bohužel jsem jí musela poslat do polepšovny. Už jsem jí tady nemohla vystát. Přistihla jsem jí, jak krade. Mluvila jste o tom s jejími rodiči? Napsala jsem jim, volala jsem, ale nedostala jsem odpověď. Upřímně, už dobře chápu, proč jí tu odložili. Aha. Asi zajdu do polepšovny a promluvím tam se Sylvií sám. Já to zařídím. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, děti. Můžete pohlídat Kennyho, prosím? Dokončíme rozhovor později. Děkuji, reverende. Uvidíme se v neděli. Rád bych vás u sebe viděl do konce týdne. Musíme si promluvit. Ano, reverende. Dobře, Gertrude. Jsi vůbec normální? Všechno to dělám jen pro tebe. Nech mě bejt, pusť! Pojďte se mnou všichni do sklepa! Víš, proč jsi tady, Sylvie? Ricky, vrátila se z polepšovny a zase dělala problémy. Drží, Johnny, drží! Drží pevně! Jestli se pohneš, bude to horší. Ne! Zapal to. Prosím. Ne, prosím, ne! Ne, ne, ne! Přestaň! Teď to tak hlavně. Pomozte mi někdo! Ne! Ne! Ty lháško! Prosím, ne! Pošpinila jsi moji dceru. Já pošpiním tebe. Prosím, ne! Nejde mě! Ricky! Dodělej to! Rychle! Hele, já nemůžu. Ricky! Byla s každým klukem. Kromě tebe. To nenecháš jen tak. Prosím. No tak, pomoz mi. Prosím, ne. Hodnej kluk. Prosím. Ricky. Co je tam napsáno? Ricky. Jsem prostitutka a... A jsem na to hrdá. Ne. Ne. Ricky, přestaň. Sylvie, musíš se dostat pryč. Musíš odejít.
Musíš odsud pryč, dělej. Najít tvý rodiče. A co Jenny? Já se o ně postarám. Postarám se o ně, ano. Paula? Ne! Ty! Co to děláš? Rychle! Mami! Ne! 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 Co se tu děje? Vrát se zpátky! Tak pojď dovnitř! Pojď dovnitř! Sylvie! Prosím, prosím, pomoct. Ne, ne, nebo já ti neublížím, přísahám, je mi to líto. Nevěděl jsem, co dělám, opravdu. Musíš mi věřit, prosím. Musíš odsud pryč. Chceš odjet? Jde. Ano. Tak pojď, jsi v pořádku. Kam pojďme? Na policii? Chceš jít na policii? Všechno jim říct? Musíme jít za mámou. Kde je tvoje máma? Myslím, že je v Portage. Jedeme do Portage. Sakra! Ricky! Bože, já vím, jedeme! Ricky! Půjdu s tebou. Musíš se tam vrátit. Vrať se pro Jenny, hlavně ať se jí nic nestane. Nespustím ji z očí. Děkuju, Ricky. Díky. Tati. Broučku, co tady děláš, zlatíčko? Pane bože, co se ti stalo? Jsem prostitutka a jsem na to hrdá. O můj bože. Bože. Mě to tak mrzí. Mrzí mě, že jsem tě tam nechala. Minulej týden přece Jenny říkala, že je všechno v pořádku.
Bojí se jí. Musíme se tam vrátit. Promluvíme si v autě. Nebo i o všechno se postarám, dítě. Teď už jsi v bezpečí. Beruško, maminka se o tebe postará. Miláčku, jsme tady. Ty zůstaň v autě. To musím udělat sama. Musím tam jít. Nedýchá, mami. Probudíme ji. Neboj, hraje to. Probuď se, prosím. Stefanie? Ona nedýchá. Jenom to hraje. Udělejte někdo něco, ona nedýchá. Hraje to. Johnny, kde je ta voda? Přines mi, prosím, trochu vody. Dej to sem. Co je? Pomozte mi, ona nedýchá. Lásko, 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 lásko. Mami, ona to nehraje. Přišla do mého domu a jenom lhala. Co se děje? Musíme něco udělat. Ne, ona... Dýchej, prosím, dýchej. Sylvie? Neboj se, to bude dobrý. Udělejte někdo něco, ona nedýchá. Mlč už, Stefanie, ona lže. Jenom to takhle leží. Pane bože. Jen, Ricky, dělej něco. Pojď sem. Zkus tohle. Sylvie, zbuď se. No tak dýchej. Dojdi pro Andyho, on bude něco dělat. Zbuď se, Sylvie. Bude v pořádku, jen to hraje. Sylvie, prosím, dýchej. Je studená. Zavolejte někdo policii. Policii ne. Jdi. Vždyť neumírá. Johnny, přines ještě vodu, studenější. Pojďte sem, děti, jenom lže. Jenom lže, je jenom... Mami, ona to fakt nehraje! Haló, policie. Prosím vás, je tady mrtvá dívka. Je mrtvá. Pane bože. Co se tu stalo? Dostaňte mě odsud, všechno vám řeknu. Jenny, udělala někdy Sylvie něco paní Baniševské? Ne, nikdy jsem nic neviděla. Viděla jsi, že by něco udělala Pole? Ne. Viděla jsi, že by něco udělala Johnnymu? Jenny, viděla jsi, jak tvoji sestru bíjí, mlátí a mučí. Proč jsi nezavolala policii? No, Gertie mě strašila, že kdybych něco řekla, bude se mnou zacházet jako se Sylvie. Mohla si to říct komukoliv na ulici. Měla jsem strach. Dělala jsem to, co mi řekla, kéž by to tak nebylo. Viděla jsi sestru plakat? Říkali, že nemá žádné city, ale nebylo to tak. Viděla jsem jí předtím plakat.
Myslím si, že pak už neplakala, protože už neměla slzy. Proces trval 24 dní. Gertruda byla předvolána poslední. Jaký byl váš zdravotní stav minulý rok v červenci a v srpnu? Fyzicky dost unavená. Citově a duševně rozrušená. Co tím myslíte? Kdyby vám po vašem baráku pobíhalo neustále tolik dětí jako mě. Takových, co se jen perou a hádají, byl byste na tom stejně. Jaké léky jste brala? Fenobarbital sulfát a coricidin. Léčila jsem se tím sama. Neměla jsem peníze na doktora. Když se dostaneme k prvnímu týdnu v září, změnil se nějak váš zdravotní stav nebo stav vašeho domu? Ne, pane. A co ten třetí týden v září? Vzpomenete si? Myslíte něco zvláštního, co se stalo v září? Ano, něco zvláštního. Děti se hodně praly. Děti se hodně praly? Moje děti a děti sousedů se k nám chodili prát se Silví. Moje děti se praly s jinýma dětma a tak podobně. Co jste dělala, když se praly? Neviděla jsem je, jak se perou. Skoro jsem nikdy nebyla schopná ani vstát z postele. Věděla jste, že děti se Silví špatně zachází? Ne, pane. Zacházela jste s ní nedůstojně a udělala jí znamení na těle? Ne, pane. Víte, jak přišla k ranám, co měla? Ne, pane. Říkáte porotě, že nevíte, jak se to stalo? Nevím to. Slyšela jste, co vypovídala Jenny? Jo, slyšela. Slyšela jste vypovídat vaše děti, že než Sylvie zemřela, tak jste jí ocejchovala? Ano, slyšela jsem to. Takže všichni lhali. Ano, lhali. To vy lžete, vyčte. Ne, pane. John Baniševský vypověděl, že jste jí pálila zápalkami a cigaretami. Ano, to vypověděl. Říkal nám pravdu? Ne, neříkal pravdu. Tvrdíte, že jste to neudělala? Přesně tak. Vy jste byla většinu času v posteli a děti dělali věci, o kterých jste nevěděla. Myslím, že o většině věcí, co dělali, jsem nevěděla. Proč by John lhal? Je to vystrašený malý kluk. Bojíte se? Už dlouhou dobu se bojím hodně věcí. Obětovala mě, aby ochránila své děti. A je obětovala, aby zachránila sebe. Tak líto, tak líto. Ať obžalovaná prosím povstane. Porota shledává Gertrudu Baniševskou vinou z vraždy prvního stupně a odsuzuje k doživotnímu vězení. Případ měl velký ohlas. Dokonce o něm psali v časopise Times. Lidé začali mluvit o věcech, kterých si dřív nevšímali.
Ostatní byli souzeni později. Paula byla odsouzena z účasti na zločinu. Odseděla si pár let. Narodilo se jí dítě. Gertruda. I Johnny byl odsouzený, byl nejmladší mladiství vězeň v dějinách Indiany. Později se stal duchovním. Asi, aby vše pochopil. Ricky Hobbs byl shledán vinným ze zločinu proti lidskosti a byl v nápravném ústavu. Ve 21 letech zemřel na rakovinu plic. Ikoi si odseděl pár let. Dal se na cestu zločinu a byl často ve vězení. Nevím, co se stalo s ostatními. Máma a táta se vrátili ke kočování a nechali Jenny v rodině státního návladního. Ti pomohli k tomu, aby mohla normálně žít. Gertruda si odseděla 20 let. V roce 1985 byla podmínečně propuštěna. Před svojí smrtí v roce 1990 se ke svému činu přiznala. A já? Já jsem se zase vrátila na pouť. Jediné místo, kde jsem se cítila bezpečně. Reverend říkával, ke každému skutku má Bůh důvod. Ale já ho zatím nenašla. V českém znění Vanda Károly Konečná, Helena Němcová, Kateřina Petrová, Lucie Vondráčková, Zdeňka Petrová, Aneta Talpová, Klára Nováková, Jan Škvor, Filip Čapka, Zuzana Djurdinová, Roman Hájek, Petra Jindrová, Adéla Nováková, Daniel Margolius, Oldřich Hajlich, Martin Draxler, Patricie Soukupová, Pavel Vondra, Radana Hermanová a další. Překlad Pavla Satorie, zvuk Jindřich Kravařík, produkce Pavla Draxlerová, dialogy Petra Jindrová, režie českého znění Petr Pospíchal. Pro Magic Box v roce 2010 vyrobilo Barrandov Studio dubbing. Thank you.
Mm-hmm.